Čau Petře, vítám tě z karantény a dneska jsem si pro tebe připravil knížku, která se jmenuje Charlie a já. Ta knížka je tady. Tady. Jak už název napovídá, je to o dvou klucích, o dvou bratrech, kteří spolu zažívají různá dobrodružství. Ten jeden kluk, ten Charlie, je postižený, má astma, všude se mu musí mít inhalátor, no a tak dále. A jak už jsem říkal, tak jsou normální rodina ještě s rodičima. A normální rodina si zajede takhle někdy na nějaký prázdniny, na nějakou krásnou cestu k moři. A ta rodina jela přesně k tomu mořestou, když už byli v tom městě, tak zahlídli, když jeli do nějakého svého baráku, delfína, jak skáče nad hladinou moře. To se Charliemu hrozně líbilo. Od té doby to bylo jeho nejoblíbenější zvíře a každý den vlastně v té jiné zemi musel bejt prostě u moře, každý den sledoval příliv a odliv a hrozně ho zajímalo, kdy delfín zase přijede a když se zase ukáže. Tak, prázdniny skončily, Charlie a ten Martin jedou domů a o 2 roky později se ten Charlie znova s tím Martinem, nebo ten Martin vlastně navrhne a udělá překvapení tomu malému Charliemu, že by mohli jet na to stejné místo na prázdniny spolu. Tak se takhle jednou ráno vzbudili a spolu vyrazili vlakem, autobusem, pěšky 677 km na to dané místo, kde viděli minule ty delfíny. Až spolu dojedou na to místo, kde vlastně uvidí toho delfína, který už má malý delfíňátko, a tam už vám to říkat nebudu, protože tam se stane ten největší zvrat, takže doporučuji si to přečíst určitě. Body 10 z 10, hrozně se mi líbila tato knížka, ještě jednou vám ji ukážu. Je od Marka Lowryho a zatím čau! Yeah!